Karlovarský Turfilm se letos uskutečnil již po 47. Součástí soutěžní přehlídky turistických filmů byly i besedy s cestovateli. Hlavním tématem letošního ročníku bylo Maroko. A tak Martin Zounar vyprávěl o putování marockou pouští na motorkách s Lou Fanánkem a Noidem Bartou. Kromě příjemných zážitků se svěřil i s popálenými rozkroky od žhavých motorek a ostracené Fanánkově umělé noze. Režisérka filmu Líbáš jako ďábel Marie Poletňáková přiznala, že Bartoška a Kaiser po natáčení v Maroku řádili, až na ně sousedé z hotelu museli pozvat marockou policii. Turfilm je jedna určitě z top ten akcí, která v Karlových Varech je. Je výborné, jak spojuje cestovní ruch, což je samozřejmě podstata našeho města, s tím, jak je atraktivní pro místní obyvatele. To se ukázalo i v letošním roce, kdy ty akce byly velmi hojně navštíveny s místními obyvateli. Hojnou návštěvu zajistili hlavně karlovarští důchodci, kteří u besed vydrželi celý den. A jelikož bylo hlavním tématem letošního turfilmu Maroko, tak se po Marocku tančilo a žilo. Při vyhlašování nejlepších turistických filmů v Grand Hotelu Pub hrála i marocká muzika a podávaly se marocké speciality. Hlavní cenu pak získal film o krásách a životě v Austrálii. Pokud se týče toho australského snímku, tak tam nás zaujal civilní projev, že tam nic nepřikrášlovali, ukazovali ten region, jak skutečně vypadá, přístup vůbec velice profesionální. Takže bylo to velice zajímavé, na jedné straně takový ten civilní projev, na druhé straně pak nápaditost a kreativita. Mezi českými filmy nejlépe uspěl filmeček zvoucí turisty do Plzně. Tam vždycky důležitý vědí, s čím se mohou odlišit, jestli mám něco, co druzí nemají. A musím to podat nějakým přesvědčivým způsobem a nesmí být moc ukecený. Takže kreativita hraje strašně důležitou roli. Mohu konstatovat, že teda ten trend světovosti jsme zachytili v též naší české špičkové produkci a ukazuje se, že Turfilm je dobrá záležitost.